Dobrodružné putování slavného spisovatele po Itálii. Hemingway byl temperamentní chlapec dobrodružného ducha. I proti vůli rodičů byl plný vášně pro psaní. Začínající spisovatel přijíždí do regionu Veneto. Hemingway byl přidělen ke 4. divizi amerického Červeného kříže. Poutavý příběh plný přátelství, radostí i tragédií. Neznámý Hemingway. V neděli ve 21.40 na CS History.